Ahoj, já vás vítám na tomto videu. Já bych s vámi rád sdílel jednu moji zajímavou myšlenku, která je, že se bitcoinová dominance v aktuálním bullrunu nebo v aktuální špičce v tady tom cyklu dostane pod 20%. Proč si to myslím? Na to se aktuálně podíváme. Opět říkám, jsou tu nějaké moje vize, moje předpoklady podle nějaké logiky, a samozřejmě sami si musíte udělat náhled, jenom bych vám dal vlastně ty myšlenky, které aktuálně mám. A jak s nimi naložíte, je už potom na vás. Z logiky věci, máme tu Bitcoin, máme tu altcoiny. Od roku 2017 je Bitcoin pod obrovským tlakem. Vzniklo mnoho nových altcoinů. Dle mého názoru je Bitcoin marketingový tahák, marketingový showman. Je to instrument nebo aktivum, který pravděpodobně nikdy nebude sloužit k převodům. Jestli to bude uchovatel hodnoty, já si myslím, že ano. Já si myslím, že to bude, že bude Bitcoin tlačit opravdu na to zlato. A vedle vznikají altcoiny, které jdou technologicky extrémně dopředu. Ta technologie je zajímavá a je to právě vidět i na té dominanci, jak ty altcoiny šlapou na ten Bitcoin. A dle mého názoru, já mám takovou myšlenku a to je ta, že následující 2 roky bitcoinová dominance už nepřekoná letošní maximum. To znamená, máme tady maximum na 74%. Já jsem odhadoval, že to nový high, který jsme měli na 73%, že to tady zvednou o malinko výše a ještě si to prodlouží, aby ta zpomalená trajektorie byla o něco výše, ale v tuto chvíli, když vidím vlastně tu sílu ze zhora, tak mám aktuálně názor, že dominance Bitcoinu na následující 2 roky už splnila to svoje maximum 74% a moje vize té dominance je pod 20% v aktuální špičce, to znamená do roka a půl. Proč si to myslím? Vývoj technologie, altcoiny. Když se podíváme čistě z té techniky, racionalita nám říká BTC, marketingový nástroj, BTC uchovatel hodnoty, BTC obchodování kontraktů u brokerů a BTC zkrátka musí přitáhnout veřejnost. Altcoiny rovná se technologie, altcoiny rovná se vývoj, altcoiny rovná se začlenění do reálného života. Když se na to podíváme čistě z pohledu grafu, tak my vlastně vidíme, že před tou špičkou v roce 2018 nebo 2017, 2018, spíš té druhé polovině, byl obrovský tlak na BTC a ta dominance nám spadla z prakticky 95% až na 35%. Následně altcoiny začaly ztrácet, BTC šel víceméně nahoru a rostl, což samozřejmě bylo znáno na tom grafu. Ale když se podíváme na tu logiku té technické analýzy, jo, tady máme růstovou sekvenci, začínalo to někde tady nahoře, tady máme objemovou sekvenci a vidíme, že vlastně na těch vrcholcích je obrovský červený tlak vždycky. Jo, ten trh se začíná prostě tlačit dolů. Když tam dá výkly, ať to vidíme přesně. Tak vlastně vidíme, že ty rozhodující momenta jsou opravdu na červených svících. Tak. Jo, všimni si, že ty důležitý momenta jsou prostě na červených svících. Ty altcoiny prostě vždycky, když ty altcoiny začaly reagovat, tak to bylo prudký s vysokými objemy, protože ta dominance Bitcoinu zastavila a najednou prudce prostě se šlápla dolů. Když se podíváme z pohledu nějakého trendu, tak tady vidíme, já když to tady smažu, tak nám ten graf rapidně prostě zpomaluje. Tenhle ten setup už jsem několikrát ukazoval, že zkrátka je to jenom otázka času, než ty altcoiny opravdu začnou opravdu rapidně spínat. Tady máme vykroucenou strukturu, která už dle mého názoru, už tady, jak jsme byli tady dolí, prodloužený korekce, tady máme rychlou korekci, zpomalenou korekci a tady máme obrovsky zpomalenou korekci. Ten trh je prostě pod tlakem. Jo? Řekněme, že tady ten výstřel nahoru už byl takový ten poslední dojezd, kdy Bitcoin udělal 40 000 dolarů a ta dominance byla na 74-75%. Aktuálně to vypadá, že tady ty obrovské objemy dávají teďka altcoinům dost velkou šanci. Já jsem koukal na altcoinový grafy, máme otevřených 10 signálů. V signálech včera jsem posílal video, kde jsem zobchodoval 5 signálů na ASPčku vůči dolaru, takže ty altcoiny tam teďka valíme, boti na altcoiny nám taky jdu na plný plyn.
Takže v tuto chvíli do toho tlačíme a říkám, dle mého názoru skončil uptrend na dominanci a začíná se to celý zase stáčet na podobný leg, který je tady. To znamená, že máme tady leg, tady máme korekční strukturu, která je poměrně jako vysoká, ale to je v pohodě. To máme tady a dle mého názoru nás v tuto chvíli čeká leg. Já si myslím, že půjdeme po 20%, že bychom měli mezi 10 až 20%. Mohlo by to vypadat nějak následovně. Já jsem si hodně jistý, že ta dominance se zlomí. Jo, že BTC prostě tohoto nemůže ustát, vlastně ten technologický vývoj. Kdyby tam ten technologický vývoj nebyl, anebo byl daleko pomalejší, a pak si řeknu, že tahle ta logika asi nemá takový smysl, nebo by měla, ale až třeba za 10-20 let. Vzhledem k tomu, že vývoj altcoinů a té technologie a aktuálně i ta doba digitalizace tomu všemu pomáhá, věřím tomu, že dominance Bitcoinu se sesype a my opravdu půjdeme v aktuální špičce někam mezi 10 až 20% dominanci Bitcoinu. Tohle to je můj názor, ať už podle grafu, ať už podle racionality, opravdu selským rozumem. Nejsem odborník na technologie kryptoměn, ale selským rozumem a s nadhledem si opravdu myslím, že altcoiny sestřelí tu dominanci hodně hluboko. Jo, tady s tou tezí jsem vlastně začal tvořit hodl portfolio, tady tou tezí vlastně hodl portfolio doplnu těmi swingy. A zaměřujeme se na DeFi altcoiny, takže toto je aktuálně můj setup na špičku a v rámci dominance BTC. Cílová hranice tady 10 až 20% a dle mě jsme dosáhli ATHčko na poslední rok 2 74%. Když se podíváme ještě jako zblízka, co bych potřeboval vidět. Byl tady nějaký nastavený uptrend. Jo, ten jsme tady viděli, najednou tady prudký sešup a blížíme se na support. Jo, počítat s tím, že prostě ty supporty, rezistence, nějaká middle game tam prostě bude. Jo, že to nepůjde asi pravděpodobně střemhlav dolů. Supportní úroveň je silná tady, byla několikrát otestovaná. Jo, tady vidíme ty výběžky nahoru, takže počítat s tím, že to tady cukne. To znamená jedna, dva, tady pravděpodobně přijde odraz. Je dost velmi pravděpodobně, že se budeme vracet ještě jako kousek nahoru mezi 68 až 64 někam do tady té akumulační oblasti. Počítat s tím, že se tady pravděpodobně vytvoří něco jako rameno, hlava, rameno. Takže já kdybych to nakreslil a vyčistil, abyste věděli, s čím já aktuálně nějakým způsobem kalkuluju, je to, že ten trh tady narazí na support, otočí se zpátky a až potom budeme řešit tady ten pohyb dolů. A pro mě bude důležitý takový dvě zásadní úrovně. První úroveň je přesně tady. Tady ta úroveň 60-61% mi říká, že jsme překonali poslední swing. To znamená ten uptrend, který byl nastavený od 58 do 74 je už neplatný. To je první důležitá věc. Druhá důležitá věc a tady podle mě začne ta pravá alt season, až překonáme 58%. V tu chvíli budou všichni vidět, že se jednalo o fake breakout tím průrazem nahoru. Ten trh potom vlastně udělá toto výstřel nahoru, to byl fakeový breakout a ten trh by se pak měl opravdu sesypat. Jo, protože při takovémhle prudkým fakeovým breakoutu a sražení dolů, pokud by ten trh opravdu šel, tak já si myslím, že to bude enormní skluz dolů, kde ta dominance se může zastavit až někdy mezi 50-52%, kde zase je pravděpodobně nějaký větší support. Jo, jakmile praskne ta 52, tak už to budou epický výstřely, tak jak to bylo 2017-2018. Pro mě jsou opravdu důležitý tady ty dva levely, to znamená 61% ukončení uptrendu, který trval vlastně od září roku 2020, to znamená dominance rostla s růstem BTC a altcoiny šly proti. To je první zásadní věc. Druhá zásadní věc je vlastně ukončení celé té konstrukce na 57%, kdy vlastně prorazíme dolů a bude znova aktivovaný ten střední downtrend na té dominance BTC. Pravá alt season jako taková podle mě přijde až se zlomením těch 50% na BTC. Pak pokud se dostaneme pod 50, není tady úplně z čeho vycházet a ten trh už pravděpodobně se bude potom jako řítit poměrně rychle dolů. Tohle to je moje myšlenka, jak aktuálně přistupuji k altcoinům, protože já jsem byl hodně soustředěný na Bitcoin a důvěrou v Bitcoin
aktuálně se začínám přesouvat na altcoiny, opravdu ve velké míře i ty strategie všechny na ty altcoiny. Takže já věřím, že následující rok a půl bude extrémně zajímavý na zisky na altcoinech, takže jenom na nás, co si z toho dokážeme odnést. Ode mě všechno a já vám přeju opět úspěšný týden na kryptoměnách. Ahoj!